Kam jedeme teď? Řekni nám něco o našem tripu. Odpoň. Domů. Domů? Ani domů. Do provizorního domu. Do Seče jedem. Do Seče? Já myslím, že to jmenuje Seč. Je to tak nějak, nějaká vodní nádrž? To je pobočka Kawasaki, ale není tak dobrá jako Dirt Bike z Opava. No tak samozřejmě. Žádná skrytá reklama v tomto videu samozřejmě nebude. Ne. Všichni si kupujte motorky. Dirt Bike z Opava. Mm-hmm. To je vše. Fajn. Tak teď nevím, jestli mi to vůbec YouTube povolí tam dát. Až prdel, k***a, ne? Proč je ten radický vole na kopci, k***a? Zlatá kost, vole, to je pod kopcem. Příště jedem na kost. Mnou je brána do hradu Lichnice. Zatím o tom hradu teda vůbec nic nevíme. Takže hrad byl založen v roku 1250. Od té doby xkrát vypadlen, vyklizen. Vyhořel, obléhán, rozkaz, kapituluji, převeden. Což je škoda. A je tady sklepení. A je tady sklepení, takže něco pro Terku. Nemáš rád to sklepení? Sklepení? Je otevřené to sklepení? Tak jdeme. Ruší, byl jsi tam už? Ne, nebyl. Tak pojď, neboj se. Se bojíš tmy, že? Jsou tam bubáci. Nebezpečí pádu, no tak to asi spadnu. Tady jsou prý. Ostatky? Ostatky. Takže ono to bylo tady, já tam vidím. Jsou tě, ale... No, tam asi je to na tom. Tam vyhasí ani nešla. A princ Bajaja? Řekl, draku, vylez ven ze své sluje, ty. Prostě ne, slečte. A drak vystačil svou zadní hlavu. Kdo mi to tady klepe na sluj? A Bajaja udělal... A hlava dobře. Princ Bajaja znova. Draku! Vylez ze své sluje, ty a tak furt dokola. Ale tu máme kameň. To pak vypípám asi radši. Tak hrabejte, hrabejte. Spička. Hej, kdybych chtěl fotku, jak mi to půjde. Vzhůru nohama? Vlastně nedá, hodně štěstí. Hodně dělat, co jí. Počuju, já moc něco vypočtu. Fotku bez kále? Kdyby to chtělo písničku z pevnosti boja. We'll be right back.
Jo. Chodby, všechno úplně. Však může nechat u toho, u helmy. Vlastně, nechci. No, já jsem se nedíval zrovna. Tak, a tady si všimněte, jak Scott něco Hrušákovi šušká. Zatímco my jsme byli nahoře a užívali si prohlídku, tak on na mě přichystal takovou malou past. Přišel kurva s tebou snad, ne? Co? Ty jsi změnil někdy? Jo, no. Tam dolejli, že, vole, kochatí, hej. A z čeho bych ho dolel, jako mi řekl? No, vole, tam z toho. Protože tady to je suché všechno, vole. Ten vypouštěcí ventil je suchý. Filtr je teď suchý, že by ten motor... Já hned, co já? No ty neumíš lhát ten tvůj smích pod fusem. No tak ale už já jsem si říkal, bude. A co? A ještě jsem neměl večerný. A tu to máš masné, vole, ze spod. V klidu, ježiš, má se na dovčí, ne? Pak tam se furt honíte. Z toho krytu, já jdu spoza. Já ti dám z krytu, vole. Ten kryt je úplně suchý, vole. Co já? Jako fakt? Kokotina, hele. Tak to dost masné. To změřím, ne? Si podívám, kolik tam je oleje. Máme nějakou hadru, nevím. Jaká zvláštní vůně toho oleja. To je jak, vole, nějaký ten friťák, nebo nějaká ryba, vole, jo, jo, jo. Kurva, kokotí, vole. Takže otvírání vína bez vývrtky probíhá naprosto jednoduše. Potřebujeme jednu asistentku, asistentka. Potřebujeme teda hlavně její botu. Bota. Víno vložíme do boty. Recenzně. A jemnými údery takto se snažíme vypravit ven tento korek. Korek, ano. Slušně. Řečeme. A za jak dlouho to rozkurví? Trvá to dlouho? A ne, už se... Jak dlouho? Počkej, dva, tři udali? Víš to, ať ten bacha nevystřelí oko, jo? Hanzi, pozor, Afgány. Já mám ochranu. Pak to leze. Je to tam. Počkej. A mám víno i v botě. Je to tam. A tam. Na zdarobě. Počkej, to musíš říct francouzsky. A to, co nevím, to tady je? To je Afganistán. Ale vůd chává, že je kozů. Na zdraví. Na ex? Tak, na to, ať ten výlet dobře dopadne. K tomu se jde pozdrav německých programátorů. Na Velikonocích jsem zmlaskala z řepáka. Ale toho bych si dala. Já ne. To ti do druhé nohy. Tak to bylo předtím tam. Kolik máš nožiček? Na výlet. Ale jakože... Slyšel jsem ještě jednu teorii. A to asi taky vyzkouším. Ryti hrve, si brne zbroj. Cítím, vole, jak se to, jak se kryju. Super, ale nešustíš. Šustím? No. Ospalci, dobré ráno. To jo, vidíte ten pořádek, kde je všecko nalajnované. Jo, uklízené,
šatna, technické zázemí, všechny ty nabíječky, kabely, powerbanky. Tady nic, uchode ve stanu, tady Hanis, taky pořádek, jo, zase šatna, technické zázemí, všecko, Hanča, pořádek, tady Beďa, jo, hospodníka, hezký ručníček na vešačku, jako doma, pěkné. A to je Hanča, to byl tam Hruša. To ještě nevíte, ale v příštím roce už Hruša nebude Hruša na Hondě, ale Hruša bude Renault Reigns, protože on konvertoval. Tady jsou vidět ty třásně, jo. Pravděpodobně přijde nějaký ten vulkán nebo něco. Pojď ven. Dobré ráno. Tábor už je zbořený. Schválně, kdo je největší brzda. Ale skut v trenkách. Kaž kozí. Ale jak je mu zima? Asi tak. Asi tak je mi zima. Petro Mašín správně. Zde můžete vidět Homo sapiens ve své běžné podobě. Homo motorkus. Tak, všichni se zrovna balí. Odjíždíme. Tady je nějaká nádrž seč. A pomalu zjedeme zase dál. V příštím díle uvidíte galantního jelena, lanové centrum, Westernové městečko a poslední den dovolené.